člověk, který toho snědl hodně, Jaroslav Němec, a hledá nějakého dobrovolníka, který by s ním zápasil v pojídání marmelády. Mám za úkol sehnat minimálně dva. Tak, dámy a pánové, najde se tady nějaký dobrovolník, který spořádá marmeládu exkluzivní tady ze stánku, který je nedaleko po mé levé straně, po vaší pravé straně, za vinařstvím Kozumplík. Je to opravdu z farmy, farma pod Kaštany. Jarda už tady je a potřebuju tady nějakého dobrovolníka, který by si to tady s Jardou rozdal. Nutno podotknout, že Jarda Němec není neporazitelný a neumí třeba maso, co jsem tak viděl, a teďka taky v něčem prohrál, ale většinou vítězí. Ty jsi prohrál? No, nějakých několik tisíc červů sušených snědl, potom nejsmradlavější pokrm na světě, ryba, kterou byste nechtěli tady cítit v údolí Levandule ani trochu. Už se nám to tady připravuje. Jo. Paní z farmy pod Kaštanem, která to má všechno na starosti. Dámy a pánové, hledáme dobrovolníka na závody v pojídání marmelády. Bude to na 3 nebo 4 minuty. Takže to dáme na 4 minuty, o to bude dramatičtější. Asi tušíte, proč tenhle pokus neděláme na pódiu. Ano, je to kvůli tomu. Občas se to stává, nemělo by, že, Jardo? Jo, aby Radičci neklouzali a další kapely Ztracené ráje, který nás ještě také čeká. Tak jak to bude s těmi dobrovolníky? Cena bude veliká, spousta marmelád v dnešní době, zdražování energií. Takovou marmeládu vyrobit, to je panečku Džinal elektrická. Takže se, ano, promítne se to do cen, marmeláda, brzo, 100-200 korun, žádná míra. Tady to můžete sníst zadarmo, kolik chcete nabrat energie na zimu. Tak, najdeme nějakého dobrovolníka. Co tamhle pán s deštníkem, dáte se do toho, pojďme, ne, tak ještě, to... Je to s chlebem, můžete zajídat chleba, ale důležitý je množství té marmelády. Hledně opony, protože já se nemůžu dostat před ty petny. Jednak bych pískal a potom bych se slyšel. Ještě ze zpoždění, no. Tak Jardo, můžeme startovat. Jo, já už jsem to zmiňoval, stánek je tady po mé levé, po vaší pravé straně, farma u Kaštanu, tak to asi společně odpočítáme. Jardo, jste připraveni? Takže to dáme od 10. Je to na 4 minuty a kdo sní více marmelády, to bude patlačka. Tak vyhrává a stanoví český rekord v pojídání marmelády. Tak jdeme na to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Stopky jsou zapnuté, jsme právě na 5 vteřinách a Jarda Němec už možná zvolil první sklenici. Není to tak? Ale jede, tleskáme, povzbuzujeme. Jdeme do toho, máme za sebou první 25 vteřin našeho souboje, ale vede mládí, mládí našlo cestu, marmeláda teče chytře, skvěle, a první sklenice, mladí muži, perfektní. Jo, pozor, já jsem přehlédl, že Jarda už má 4. skleničku. Jo, můžete to vyskládat tak, abych to viděl. Blížíme se k první minutě. První minuta za námi, tleskáme, jedeme. No, panečky, to budou následky.
Tak marmeláda vypadá jako nějaká třešňová nebo nějaká jahodová se srdíčkem a s levandulí, takže je to místní produkt. Teda to je fofr, vidíte to možná na videu za námi, ale za chvíli se nám tady rozhostí plachta, opět a Radeček. A fandíme, protože máme za sebou minutu a půl. Ještě vlastně nejsme ani v polovině. Musíte domíst marmelády. Vypadá to... Ještě jak jsme tady měli to vaření, tak je dobré, že tady Jarda nebyl. To by se na vás nedostalo. A máme za sebou druhou minutu. Velký poples pro naše jedlíky. Jarda jede, ale ostatní soutěžící nezůstávají ani trochu pozadu. Já myslím, že jsme to podcenili, že těch marmelád budeme potřebovat víc. Ajajajaj, tak tuhle dáme stranou ta... Ta neplatí. Když tak to dojeste, ono... To by byla škoda. Jardo, teda to neuvěřitelné. 2,5 minuty, velký potles. Marmeláda zmizela, takřka z dohledu. Ty i mladý baští, jak divej. Ale už trošku zpomaluje. Mladej má 4, to si zaslouží velký pokles. A Jarda 8 a soutěžící v modrém 2, 4, 6, 7, tyjo. Jardo, přidej, 3 minuty za námi. Pomalinku jdeme do finále. Marmelády se srdíčkem na sklenici nám mizí v útrobách. Já teda sním hodně, ale tohle bych nedal. Detaily této soutěže už neuvidíme, ale uvidíme to, co se na nás chystá O2 Radeček. Co O2? Opět Radeček. Se z toho úplně z toho závodění, z té marmelády máme za sebou 3,5 minuty. Tak, 3,45. Dámy a pánové, blížíme se do finále. 3,50. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stejte dolů! Tak, myslím si, že to zaslouží velký potles. A pojďme teda spočítat, co se nám tady odehrál. Tak, je zajímavé, že nikdo nezvrací. Tak, poprosím našeho notáře z farmy u Kaštanu nebo pod Kaštany, kdo nám to spočítá a vyhlásíme výsledky. Tak, mladý muž nám dal 4 marmelády. 4 marmelády, z toho jedna velká. Zaslouží obdiv, váš potles. 900 gramů, pánejo! Skoro kilo marmelády. To jsem zvědavej, co to s tebou chlapče udělá. No. A soutěžící v modrém. Kilogram a 400 gramů. Vážený pane, taky jsem zvědav, co to s vámi udělá. Jako nechtěl bych být vás doma. Tak. A Jarda Němec, náš Maxi Jedlík. 2340 gramů marmelády. Na jeden zátah a ještě si trošku marmelády odnese na své noze. Protože soupeř trošku nefér, jako marmeládu trošku jako hnal tímto směrem. Teda, musím říci, že se během 4 minut tady snědlo jako poměrně dost, když to tak vezmeme, tak 2,5–5 kilogramů marmelády. To je práce, paní majitelka. Myslím si, že ale dobrý, že to je dobrá reklama. Jardo, jaké máš pocity? Ukřičíš to? Díky, já bych
si pokračoval, ale ani už asi nemá marmeláry, jo? Jarda by pokračoval, ale prej už došly marmeláry. Ne, ve stánku má. Ve stánku má, takže Jarda půjde do stánku se trošku dojíst. Jako byl to přeci jenom předkrm, ale máme tady nový český rekord v podobě 2 kg 350 gramů, nebo kolik jsme to říkali? 2340 gramů. Takže velký potlesk pro našeho Maxi Jedlíka, který tímto stanovil rekord. Můžete trénovat a můžete příští rok tady Jardu porazit a můžete se zapsat do knihy rekordů s levandlovou marmeládou, která má základ v jahodách. Takže ještě fotografie pro našich soutěžících. Mladý muži, to si trošku otřete, to by nevypadalo dobře. Tak. Jo, výborný nápad, jestli můžete zvednout ruce nad hlavu, jakože hurá. Takže 3, 2, 1, hurá! Jarda má rekord. Senza Bajo, máme to tam, díky moc. Tak, to máme.